Ahojky krásky, pojďme si zopakovat, co jsme se naučili na základním kurzu péče o pleť. Že každé ráno a večer, jak si čistíme zuby, tak si čistíme samozřejmě i obličej. Budeme ráno a večer používat opachující čištění, takže žádný šmrdlání tamponkama. Budeme používat denní nebo noční krém a nezapomeneme na oči, takže oční krém. Pojďme na to, já si dočistím zuby, opláchnu si obličej vodou. Dám hrášek, v mém případě krémového čištění. A čistím buď prstama, nebo sonickým kartáčkem. Rozmasíruju vrásky, uvolním pory. Ráno, kam mě to dovolí oblečení, večer samozřejmě ve sprše až do dekoltu. Tak, snažím se až na krk. Super. Teď se mě pokožka hezky odmaštila, vyčistila, dýchá a je připravená na hydrataci. Teďka dobře i vidíte, jestli jste večer správně odličovali, protože tam nesmíte mít nic černého. Prostě pěkně odlíčený večer obličej a ráno už je to pohodička. Já začínám očním krémem kolem očního okolí, protože oční krém má malý molekuly, dostane se vám hlouběji. Někdo ho používá až na závěr. Já ho používám jako první. Takže do sluníček, pod oči, pod obočí. Narty, jestli máte nějakou vrásku, protože dokud nemáte sérak, oční krém je váš nejsilnější zbraň. A dále pokročuju denním krémem, hydratačním, na můj typ pleti, já se ho dávám trošku víc, protože se ho snažím dávat samozřejmě až na dekolt. Je už protivráskovej se sérama a s 30 faktorem. Doufám, že v tom videu něco vidíte. A hezky si to spolu zopakujeme, abyste věděli ráno večer, co spolu máte. Co vy máte dělat v koupelně. Společně, každá ve svý koupelně, co budeme dělat, tak. Takže se rozmasíruju vrásky. Trend je teďka všechno mazat vzhůru proti gravitaci. Tak. Tak, teď jste viděli i mě v akci. Takže ráno, večer vyčistím, namažu, za 3 minutky mám úplně hotový se zubama. Krásný den, čau.